někde musí být ráj lidí, zvířat a snů. Někde daleko za duhou krásnou bídnou malovanou. Někde musí být ráj. Dobrý den. S nabídkou opuštěných a zatoulaných pejsků se tentokrát zajdeme podívat do útulku v Němčovicích. Čtyřletá kříženka německého ovčáka má zajímavé brněnské jméno Šalina. Je to pejsek krásnej, temperamentní, ale pozor, miluje dlouhý procházky, chce to pohyb a zkrátka s ním komunikovat. No a kdo to může zařídit? Jedině ta rodina, která má sportovního ducha. A je tady dvouletá kříženka Jack Russell Terriera. Jmenuje se Štefy. Přátelé, je to oheň, no je to teriér, to znamená, je to hlídač a žádný gaučovník. Je to svobodomyslný pejsek, který ho potkali, jak se tady toulá po Němčovicích. No proto se dostala do útulku, přátelé. Je to pes, který potřebuje někoho, kdo s ním bude chodit na delší procházky a mít ho rád. Pista je jednoroční krásný pejsek. Přátelé, podívejte se na tu figuru, na ty očička, na ten postoj, takový bojovný, nebojácný, ale to se je temperamentní, no ale pozor, nemá rád semtu. Někdy jako tvrdohlavější, no ale to jsou osobnosti, protože on si to může dovolit, protože má na to figuru. Jmenuje se Nick a je to kříženec Bandoga. Je mu asi jeden rok, přátelé, a je to pes jak Almara. Krásné a je zajímavý, že miluje děti, takže by nebylo od věcí, kdyby se ho vzala rodina, která má dětičky, které by jistě miloval, ale i ohlídal. Jmenuje se Dan a je to slovenský čuváč. Přátelé, je to veselý pejsek, temperamentní, samorostlý, ale pozor, ze začátku je takový opatrný a netrpělivý, ale když si získá vaši důvěru, anebo jeho, není lepšího přítele a kamaráda nad něj. Roníkovi zemře páník a nikdo z pozůstalých si ho nechtěl vzít. Je to pejsek středního věku, československý vlčák, dobře rostlý, výborný hlídač a dobře vycvičený. Ale pozor, není to pes pro každého, chce to někoho, kdo dovede psa ovládat a vycvičit a zkrátka ho k sobě přimknout, aby byl jeho kamarád. Jmenuje se Dáreček, ale opravdu je to jeho jméno. Je to tříletý kříženeček s opravdu smilou povahou, temperamentní, ale co nemá rád, kotec. A proč? No, protože miluje svobodu, jako my. Jmenuje se Filipek, je to dlouhostrsták se čtvrátkejma očima, který mu říkají ředitel útulku. Je to jeden z pejsků, který nemusí mít dlouhé procházky. Tak co to znamená? Že by to chtěl někoho staršího, který taky má rád to teplíčko domova a ten pelíšek s dobrým papáníčkem. Pejsky najdete na adrese Psí útulek mikroregionu Radnicko, Němčovice. Chcete-li se o vybraném pejsku dozvědět více, nebo si ho rovnou zamluvit, vyťukejte telefonní číslo 602 799 335. No a pro ty, kteří by chtěli pomoci, ale nemohou jinak než nějakou tou korunou, uvádím ještě útulkové číslo účtu 843 454 369/0800.